Situace v práci. Jsem v zaměstnání nová a slyším, že kolegové si tykají. Říkají ty, děláš, máš, si. Taky bych si s nimi chtěla tykat. Nechci vykat, říkat vy. Jak to udělat? Jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a ukážu vám, jak na to. Kdo nabízí tykání? Kdo první nabídne tykání? Žena muži, starší člověk mladšímu člověku a pouze v práci šéf podřízenému zaměstnanci. Pamatujte si tahle tři pravidla. V Česku je respektujeme, je to etiketa. Muž, mladší člověk a podřízený musí čekat, jestli jim žena, starší člověk nebo šéf nabídnou tykání. Ale co když se potkají dva muži nebo dvě ženy a není jasné, kdo je starší? Pak to nemusíme řešit a tykání může nabídnout každý z nich. Jak nabídnout tykání? Nebudeme to komplikovat. Stačí se naučit jednu nebo dvě fráze. Nejfrekventovanější je otázka: můžeme si tykat? Nebo můžu nabídnout tykání? A jak dobře reagovat na nabídku tykání? Rád? Ráda? Děkuju. Já jsem Jitka. Ahoj. A je to. Vyzkoušejte si to se mnou ještě jednou. Můžeme si tykat. Můžu nabídnout tykání. Ráda? Děkuju. Já jsem Jitka. Ahoj. Zastavíme se ještě u situace v práci. Šéf je mladý muž, jeho podřízená je starší žena. Je to pracovní situace, takže starší žena musí čekat, jestli jí její mladý šéf nabídne tykání. Ale tahle žena může nabídnout tykání svému kolegovi v kanceláři, když jsou spolu na stejné pozici. Takže ještě jednou. První nabízí tykání žena muži, starší člověk mladšímu, šéf podřízenému. Můžeme si tykat? A teď je nejlepší vyzkoušet si to v reálné situaci. Máte ve svém okolí někoho, s kým si chcete tykat? Můžete mu to nabídnout? Do toho držím vám palce.